Já jsem si vás vůbec nevšiml. Čau, já jsem Jury a moc rád si hraju. A to je taky důvod, proč bych chtěl vytvořit v Brně hospodu, kam byste si mohli zajít zahrát na next gen konzolích, zahrát si diskové hry, přečíst nějaký komiksy, přečíst si nějaký mangy, kouknout na nějaký anime a přitom si dát nějaký dobrý točený pivko. Důvod tady tohohle projektu je, že v Brně nemáme nic takového, kam bychom si mohli zajít, něco, kde by to bylo přesně tak vymazlený, jak by bychom si přáli. A to je důvod, proč jsem tady tohle to vlastně celý založil. Proč byste měli přispět? Je to jednoduchý, pomůžete zrealizovat něčí sen, které je pro nás všechny. Není to pro mě, je to především pro lidi tady v Brně, kterým bych chtěl dát tu možnost si prostě takhle přijít zahrát. Chceme dělat herní turnaje, cosplay party, večírky různý a tak dále, takže určitě byste se s náma rozhodně nenudili a pokud nám pomůžete, tak my vám za to slíbíme naprosto ojedinělou atmosféru a tak tematicky zařízenou hospodu, že jste to v životě neviděli. A takže my doufáme, že vás náš projekt osloví a budete ochotní nám pomoct s realizací tady tohodle malýho skromného snu. Takže se mějte pěkně všichni a hlavně si hrajte, protože kdo si hraje, nezlobí.